Vítejte u dnešního videa, kde se společně podíváme na fascinující proměny herců, které jsme si zamilovali ve světě Harryho Pottera. Od první filmové klapky v roce 2001 už uplynula spousta let a zatímco v Bradavicích čas jakoby stál, v reálném světě se mnohé změnilo, dětští herci dospělí si prošli kariérními zvraty a každý z nich se vydal svou vlastní cestou. Jak vypadají dnes, kde hrají, co dělají a čím nás překvapili mimo kouzelnický svět? Připravte se, čeká vás 10 příček plných nostalgie, překvapení i inspirace. Tak pojďme na to. Číslo 10. Jason Isaacs. Jason Isaacs stvárnil Luciuse Malfoye, chladného elitářského smrtijeda s dokonale uhlazeným vzhledem a nebezpečným pohledem. Jeho aristokratický výraz a uhrančivý hlas z něj dělali jednoho z nejvíce zapamatovatelných padouchů série. I díky jeho stříbrné hůlce se zakomponovanou dýkou, kterou skrýval v holi. Lucius byl nejen Voldemortovým následovníkem, ale i složitou postavou. Vnitřně rozervaný muž, který miloval svou rodinu, ale neustále lavíroval mezi věrností zlu a snahou přežít. Po konci série se Isaacs výrazně proměnil jak vzhledem, tak hereckým zaměřením. Například v minisérii The OA hrál doktora Huntera, charismatického, ale nelítostného vědce, který unáší lidi pro své výzkumy, postavu, která byla jinak démonická, ale s realistickým podtextem. Ve sci-fi sérii Star Trek Discovery si zahrál kapitána Gabriela Lorku a znovu se ukázalo, že Isaacs umí mistrovsky balancovat mezi charizmatem a hrozbou. Zajímavostí je, že sám Isaacs přiznal, že se mu role padouchů hrají mnohem lépe, protože nabízejí větší dramatický rozsah. Jeho fyzická proměna, delší vlasy, upravenější vousy, uvolněnější styl, kontrastuje s jeho dřívějším aristokratickým zjevem a podtrhuje jeho vývoj od formálního zla k hlubším psychologickým rolím. Číslo 9. Gary Oldman. Gary Oldman byl už před vstupem do světa Harryho Pottera považován za hereckého chameleona a jeho stvárnění Siriuse Blacka tuto pověst jen potvrdilo. Sirius byl charismatický, výbušný, ale zároveň zlomený muž, neprávem vězněný v Azkabanu, plný bolesti a viny. Oldman mu vtiskl bolest i vztek, ale také něhu a otcovskou lásku, zvlášť v jeho vztahu s Harrym. Každá jeho scéna byla nabitá emocemi. Například moment, kdy Sirius osloví Harryho Jamesy, patří k nejsilnějším v celé sérii. Po Potterovi se Oldman pustil do dalších velkých rolí, ale za jeho skutečně obrovskou proměnu lze považovat film Nejtemnější hodina, kde stvárnil Winstona Churchilla. Za tuto roli získal Oscara a musel kvůli ní projít zásadní fyzickou i hlasovou transformací. Trávil denně několik hodin v maskérně, aby byl k nepoznání. Oldman je důkazem toho, že herectví je nejen o talentu, ale i o ochotě obětovat vlastní identitu kvůli roli. Z vnitřně rozervaného kouzelníka se stal ikonický státník, což ukazuje, že Oldman nemá herecké hranice. Číslo 8. Evanna Lynch. Evanna Lynch se do role Lenky Láskorádové dostala jako naprostá neherečka. Byla fanouškem knižní série, která si na konkurs přinesla vlastní kresby a šperky. Její stvárnění této éterické, podivínské postavy bylo natolik autentické, že mnozí fanoušci tvrdí, že Evanna Lenkou prostě je. Lenka byla divná, ale moudrá, tichá, ale statečná. Její postava symbolizovala jinakost a přijímání sebe sama. I Rowlingová přiznala, že casting Evanny považuje za jeden z nejpřesnějších v celé sérii. Po skončení Harryho Pottera se Evanna rozhodla nevydat klasickou hereckou cestou, ale spíše se soustředit na svou aktivistickou činnost. Bojuje za práva zvířat, je vegankou a veřejně vystupuje proti týrání zvířat v kosmetickém a módním průmyslu. Kromě menších rolí v nezávislých filmech, jako je My Name is Emily, se věnuje i podcastům a psaní. Její memoár The Opposite of Butterfly Hunting je hluboce osobní výpovědí o poruchách příjmu potravy a cestě k sebelásce. Její životní proměna je jednou z největších, z okrajové kouzelnické postavy se stala silným hlasem generace, který inspiruje mnohé mimofilmový svět. Číslo 7. Tom Felton. Tom Felton se stal tváří Draka Malfoy, zkaženého, přezíravého, ale v jádru ztraceného chlapce. Jeho postava prošla v průběhu série výraznou vývojovou křivkou od arrogantního protivníka po morálně rozpolceného mladíka, který bojuje s tlakem své rodiny i se strachem z vlastní role ve Voldemortově světě. Felton dokázal Drakea zahrát s jemností, zvlášť ve scénách, kdy musí zabít Brumbála, divák vidí jeho utrpení. Po Potterovi se Felton objevil v různých projektech, například v seriálu Origin nebo v sci-fi filmu Planeta opic Povstání, ale také v seriálu The Flash, kde si zahrál Juliana Alberta. V posledních letech se ale více zaměřil na hudbu. Vydal několik akustických písní, které odrážejí jeho osobní melancholickou polohu. Zajímavostí je, že navzdory negativní roli se stal miláčkem fanoušků a je aktivní na sociálních sítích, kde pravidelně komunikuje s komunitou Potterheads. Jeho proměna není jen o změně typu rolí, ale i o otevřenosti sdílet své emoce, včetně boje s úzkostmi, o kterých mluví ve své autobiografii Beyond the Wand. Číslo 6. Richard Griffiths.
Richard Griffiths si zahrál Vernona Dursleyho, Harryho odporně nesympatického strýce, jehož přehnaná přísnost, sobectví a hluboká zášť vůči čemukoliv nenormálnímu z něj činili postavu, kterou si diváci snadno zapamatovali, i když ji nesnášeli. Griffiths dodal Dursleymu špetku karikatury, aniž by ztratil realismus. Jeho teatrální styl, výmluvná gesta a zveličené grimasy perfektně odrážely jeho kořeny v divadle. Po skončení série se Griffiths vrátil především k divadlu a vážnější filmové tvorbě. Jeho zásadní proměnou byla role pedagoga Hectora v dramatu The History Boys, kde stvárnil citlivého, ale problematického učitele, který hluboce ovlivňuje své studenty. Z groteskního Dursleyho se tak proměnil v hlubokou, tragikomickou postavu plnou lidskosti a selhání. Bohužel Richard Griffiths zemřel v roce 2013 a jeho smrt zarmoutila nejen fanoušky Harryho Pottera, ale celé britské divadelní a filmové prostředí. I přes relativně malou roli v sérii zanechal v divácích nesmazatelný dojem a jeho životní kariéra je důkazem, že i ti zloduši na plátně bývají v reálu neobyčejně jemní a brilantní herci. Číslo 5. Daniel Radcliffe. Daniel Radcliffe je pro mnohé navždy Harrym Potterem, chlapcem, který přežil. Celou sérii nesl na svých bedrech od 9 let a vyrůstal přímo před očima milionů diváků. Z nejistého kluka se vyvinul v vyzrálého herce, který dokázal v pozdějších dílech zvládat náročné emoční scény, například ve chvílích, kdy se Harry vyrovnává se smrtí Siriuse nebo čelí vlastnímu osudu v zapovězeném lese. Jeho tvář, brýle a jizva na čele se staly popkulturním symbolem. Po konci série se ale Radcliffe rozhodl jít zcela jiným směrem. Vybírá si především nezávislé a bizarní role, které mu pomáhají zbavit se nálepky dětského hrdiny. Zářným příkladem je jeho výkon ve filmu Švýcarská armáda muž, kde stvárnil mluvící mrtvolu s nadpřirozenými schopnostmi. V hororu Žena v černém zase ukázal, že zvládne i psychologicky tíživé drama. V seriálu Miracle Workers stvárnil boha, prince či pracovníka na úřadě, pokaždé s komediálním nadhledem. Daniel také přiznal, že v pubertě bojoval s alkoholem a tlakem slávy, ale svou kariéru uchopil do vlastních rukou. Jeho proměna je fascinující. Z kouzelníka se stal hereckým experimentátorem, který se nebojí ničeho. Číslo 4. Katie Leung. Katie Leung si zahrála Cho Changovou, první lásku Harryho Pottera. V příběhu představovala křehkou, smutkem poznamenanou postavu, která se potýká se ztrátou Cedrica Diggoryho a rozpolceným vztahem k Harrymu. Cho nebyla jednoduchou romantickou postavou. Byla vnitřně složitá, nesmírně lidská a Katie do ní vnesla tichou zranitelnost. Po skončení filmové série se Katie rozhodla pro herecké vzdělání a začala se více věnovat vážnému dramatu. V roce 2017 zazářila ve filmu The Foreigner po boku Jackieho Chana a Piercea Brosnana, kde hrála dceru hlavní postavy. Z divenky s plachým pohledem se stala silná herečka, která se nebojí výzev. Katie se zároveň stala hlasem pro větší diverzitu v britském filmu. V rozhovorech otevřeně mluvila o rasismu, kterému čelila po své roli v Harrym Potterovi. Dnes se kromě herectví věnuje i fotografii a uměleckému aktivismu a její kariéra je důkazem, že i postava, která se na plátně objeví jen párkrát, může mít hluboký dopad. Číslo 3. Rupert Grint. Rupert Grint stělesnil Rona Weasleyho, věrného přítele, klauna party, ale zároveň i složitého chlapce, který často bojoval s vlastní nejistotou. Rupertova komediální časování, výrazné grimasy i dojemná gesta učinili Rona jednou z nejoblíbenějších postav celé série. A i když jeho výkon v posledních dílech přinesl větší hloubku, Rupert byl často vnímán jako ten třetí mezi Harrym a Hermionou. Po Potterovi se Grint rozhodl pro výraznou změnu, místo filmů se věnoval především divadlu a později se objevil v několika dramatických seriálech. Ve Servant od M. Night Shyamalana hraje cynického, ale láskyplného bratra hlavní postavy. Jeho herecký rozsah zde překvapil i ty největší skeptiky. Vystupuje zde s bratkou, odlišným účesem a působí zcela jinak než jako zrzavý Weasley. V rozhovorech přiznal, že ho sláva silně zasáhla a po Potterovi dlouho zvažoval, zda se k herectví vůbec vrátí. Dnes je ale opět aktivní a sám se stal otcem, což výrazně ovlivnilo jeho vnímání světa. Číslo 2. Helena Bonham Carter. Helena Bonham Carter si zahrála šílenou sadistickou Bellatrix Lestrangeovou, jeden z vrcholů temné strany kouzelnického světa. Její výkon byl naprosto ikonický, její nepředvídatelnost, teatrální řeč i extatický smích se vryly do paměti každému divákovi. Bellatrix nebyla jen šílená vražedkyně, byla posedlá, zlomená a fanaticky oddaná Voldemortovi. Helena jí dodala vrstvy, které z ní udělaly jednu z nejděsivějších postav celé ságy.
Helena Bonham Carter je známá svou zálibou v excentrických rolích, ale po Potterovi si zahrála i seriózní dramatické postavy, například v seriálu The Crown jako princezna Margaret, kde ukázala zcela jinou tvář. Místo divokých výbuchů emocí pracovala s jemnými nuancemi, vnitřním napětím a melancholí. Její proměna byla nejen vizuální. Z temné kouzelnice se stala členka britské královské rodiny. Zajímavostí je, že během natáčení Pottera často improvizovala a část jejího kostýmu, včetně šperků, pocházela z její vlastní sbírky. Bonham Carter je důkazem, že herečka nemusí být nikdy jen jedním typem. Číslo 1. Emma Watson. Emma Watson jako Hermiona Grangerová zosobňovala inteligenci, odvahu a svědomí celé série. Hermiona nebyla jen šprtka, byla srdcem trojice, která zachraňovala svět. Emma jí vtiskla vášeň pro spravedlnost, neústupnost a zároveň lidskost. Její proměna z malého děvčete v první díle až po silnou mladou ženu v bitvě o Bradavice je jednou z nejpůsobivějších charakterových cest v celé sérii. Po Potterovi se Emma Watson vydala cestou, která překračovala herectví. Zazářila ve filmech jako The Perks of Being a Wallflower nebo jako Belle v hrané verzi Krásky a zvířete, ale hlavní pozornost na sebe strhla svou činností v oblasti lidských práv. Jako velvyslankyně dobré vůle pro OSN odstartovala kampaň He4She, bojující za rovnost pohlaví. Veřejně vystupuje na fórech, přednáší a motivuje mladé ženy po celém světě. Její proměna z kouzelnice v globální aktivistku je jedinečná a ukazuje, že pravá magie spočívá v tom, co děláme mimo plátno. Jak jsme právě viděli, herci ze série Harryho Pottera nezůstali zakletí v jedné roli. Jejich kariéry se vyvíjely, zkoušeli nové žánry, přijímali náročné výzvy a někteří se dokonce přesunuli mimo hereckou branži. Přestože je pro mnohé fanoušky navždy uvidíme jako Rona, Hermionu nebo Luciuse Malfoye, je fascinující sledovat, kam je život po Bradavicích zavedl. Ať už na jeviště Broadwaye, před kameru Netflixu nebo do světa aktivismu, jedno je jisté, jejich kouzlo nezmizelo. Která proměna tě nejvíc překvapila? Dej vědět do komentářů a nezapomeň dát like a odběr pro další návraty do magického i hereckého světa.